V Sudicích tradičnímu předsilvestrovskému fotbalovému utkání ženatých proti svobodným letos přálo počasí. S touto sportovní aktivitou se rozloučili s fotbalovou sezónou letošního roku. Tradiční fotbalový předsilvestrovský zápas v Sudicích si dneska konečně neodehraje na sněhu. Jde vidět, že tady hospodář dobře připravil hřiště, je zelené, nemáme tu ani kousek sněhu, sice dneska ráno trochu pomrzlo, ale spíš to jenom vyčistilo vzduch. A může derby předsilvestrovské Sudice ženatí svobodní začnout a rozdat si poslední fotbalový máč v letošním roce. Po vánočním hodování hráči ocenili, že mohou vyvinout nějakou aktivitu na čerstvém vzduchu. Vypadá to na slušnou účast, vzešlo se hráčů dost, bude i někdo na střídání. No, budou hrát asi 2x40 minut, doufám, že se nikdo nezraní, že to bude v tréninkovém tempu nebo jak a každý potom si najde tu chvilku na to pouštění, na to rozebrání vlastně celé sezony. Při posezení na konci pak všichni společně vymysleli strategie na nový rok 2016, ale bilancovali také nad úspěchy roku stávajícího. Tímto přeju všem sportovcům hodně úspěchu do roku 2016, hodně zdraví, hlavně aby byli zdraví, protože když budou zdraví, budou podávat i výborné výkony a samozřejmě dnešní den si uzavřeme u pivka a budeme rozebírat celou letošní fotbalovou i sportovní sezónu a budeme se těšit na sportovní zážitky z dalších zápasů. No, do nového roku bych popřál všem sportovcům hodně úspěchů sportovních, těm svobodným, aby se už oženili konečně, protože jich máme, není z čeho vybírat tady, nemáme mládež, protože není z čeho brát. No, tak doufáme, že se to zlepší. Fotbalový zápas ženatí svobodní Sudicích dopadl vítězstvím svobodných 4-2, ale zase důležité je to, že jsme si zasportovali, udělali jsme si žízeň a pak jsme celý fotbalový zápas třikrát rozebrali v hospodě na hřišti a tam jsme konečně udělali správný mač. Ze Sudic Markéta Plačková.